Pro všechny, kteří se chystají na Anime Fest 2014. Připravujeme první ročník soutěže o nejlepší cosplay video. Letos jsme pro vás připravili cosplay video workshop a nyní vám přinášíme několik tipů a triků, jak na to. Cosplay soutěž asi každý z klonů známe, z Anime Festu pak známe cosplay divadlo a cosplay video je jeho přímým nástupcem. Cosplayeři, prostě natočíte video a do záběrky nám ho pošlete. Co natočit? Bereme všechno od krátkého příběhu přes anekdotu až po hudební videoklip. Ale pořádnej. Kompletní pravidla najdete na stránkách Anime Festu, ale jejich shrnutí zní zhruba takto. Délka videa má být 1 až 10 minut. Neanime cosplaye jsou povoleny. Sami jsme je použili v našem ukázkovém videu. Ovšem, pokud jsou ve vašem videu samé neanime postavy, tak nastane drobná penalizace. Ve vašem videu musí být zřetelně zabrán alespoň jeden anime objekt. Ať už Narutova čelenka, nebo plyšový Totoro, anebo takový plakát Anime Festu, nebo klíčenka, nebo náramek, a nebo tyčko. Samozřejmě žádná explicitní nahota, žádné týrání zvířátek a žádné brutální násilí. Nemyslete si, že se převlíknete za Sasukeho a Naruta a zmlátíte se do bezvědomí a my vám za to dáme pak extra body. A nyní k jednotlivým oblastem výroby videa. Příprava. Cosplay. Cosplay video soutěž je perfektní pro krásně udělané cosplaye, protože kamerou můžete zabrat každý detail. Pro nás z druhé stránky doporučujeme co nejdetailnější a nejlépe provedené cosplaye. Pokud jste vědomi, že vaše cosplaye mají nějaké slabé stránky, tak přizpůsobte velikost a typ záběru tak, aby se těm slabým stránkám kamera vyhnula. K tomuhle se krásně hodí screen testy. Ještě než začnete s natáčením videa, si zkuste na kameru zabrat svůj cosplay, včetně svého make-upu a paruky a zjistíte, jestli to vypadá dobře, nebo jestli potřebujete něco vylepšit. Scénář. U scénáře musíme apelovat na kvalitu konceptu. Pokud nejde o příběh se začátkem a koncem, tak musí jít o uzavřenou myšlenku, která má hlavu a patu. I hudební videoklip musí mít smysl. Čímž myslíme, že postavy v něm musí mít co dočinění s tou písničkou. Doporučujeme příběh raději převysvětlit, než nedovysvětlit. Když jej připravujete a natáčíte, tak vám možná připadá, že to je dlouhé a ukecané, ale věřte nám. To video probleskne během pár vteřin a pokud diváci do té doby nepochopí, o čem je, tak pravděpodobně nedostanete určitý počet. To samé platí se spoléháním na znalost určitých anime. Ne všichni diváci viděli vaše anime, takže pokud chcete udělat vtípek o chování určité postavy nebo o nějakém dějovém zvratu, tak byste nejdřív tu informaci měli zmínit a pak teprve na ní odkázat. Pokud máte všechny cosplayery z jednoho anime, super! Ovšem pokud ne, budete muset točit crossover. A pravidla crossoveru je vždy potřeba vysvětlit. V našem videu šlo o disneyfikaci, čili o svět Disneyho, který asimiloval další anime či neanime franšízy. Ovšem, pokud vy točíte komedii a dostatečně dopředu zavedete pravidla absurdistánu, čili žádná pravidla neexistují, tak nebudete muset nic moc vysvětlovat. Stejně tak, když točíte hudební videoklip a písnička se vztahuje ke všem postavám, i když nejsou ze stejného anime, myslím, že budete z obliga. Lokace. Máte herce, máte cosplaye, tak nyní přichází na řadu lokace. Ještě než začnete chystat techniku, nebo vůbec než začnete se samostatným natáčením, je třeba najít vhodné prostředí, ve kterém se bude váš film odehrávat. Zejména lokace zvolená pro první takzvaný uváděcí záběr je velmi důležitá, protože tímhle záběrem uvádíte diváka do děje vašeho filmu. Při výběru lokací se neomezujte jen na jeden prostor. Nebojte se kombinovat různé interiéry a exteriéry. Například pokud natáčíte místnosti a postava se dívá z okna, nebojte se použít zcela jiný exteriér. Stejně tak pokud v této místnosti chybí nějaký doplněk, který byste potřebovali do záběru použít, nebojte se použít detail z úplně jiné místnosti, který však logicky zakomponujete do vašeho původního záběru. Technika. Kamera. Nejdůležitější věcí, kterou budete potřebovat, je samozřejmě kamera. Je na vašich možnostech, zda budete záběry pořizovat na mobil,
na kompaktní kameru, na digitální zrcadlovku, nebo jste vlastníky kamery profesionální. Možností vašich záběrů je několik. Kamera může být statická, může být v pohybu a nebo můžete natáčet z ruky. To, kterou z variant zvolíte, je čistě na vás. Kamera, která je v pohybu, zvyšuje dynamiku záběru. Statická kamera vám zase značně ulehčí práci. Dejte si však velký pozor, když budete kombinovat vzájemně tyto tři možnosti, aby vám na sebe správně kompozičně navazovaly. Zvuk. Pokud nenatáčíte videoklip nebo nějaký film, kde se bez zvuku obejdete, přichází na řadu varianta, kdy ve vašem filmu zaznamenáváte okolní ruchy a mluvené dialogy. Zde budete jistě potřebovat mikrofon. Osobně vám doporučujeme používat mikrofon externí. Externí mikrofon vám totiž umožňuje čistě zaznamenávat konkrétní zvuky, které si vyberete, oproti mikrofonu, který je umístěn na kameře a zaznamenává zvuk celého okolí. Světlo. Dobré světlo dělá dobrý záběr. Aby byl váš záběr pro diváka zajímavý, je potřeba to podstatné v něm dobře nasvítit. Ve většině případů si vystačíte ve světle přirozený, ale počítejte s tím, že pokud budete natáčet v interiérech, či vaše záběry budou pořizovány v noci, tak se bez umělého světla neobejdete. Storyboard. Pokud máte napsaný scénář, nalezené lokace a sehnanou techniku, tak doporučujeme udělat storyboard. Storyboard je takový komiks, který vám pomůže rozvrhnout, kdo bude v jakém záběru zabírán, jak bude který záběr velký, kterou část lokace to bude zabírat a jak budou záběry mezi sebou přecházet. Věřte nám, během dne natáčení vám toto urychlí a usnadní práci. Díky storyboardu se vám nestane, že byste během střihu zjistili, že vám některé záběry na sebe logicky nenavazují, anebo že jste některý zapomněli. Produkce. Režie. Počet záběrů ve scéně je čistě na vás. Mnohem lepší ale je, když jednu scénu rozkouskujete na co nejvíce záběrů a často střídáte detailní záběry se záběry celku. Vaše scéna vypadá nejlíp, pokud ji budete natáčet z různých míst a z různých úhlů. Které však musí striktně podléhat takzvané filmové ose. Při natáčení doporučujeme natáčet jeden záběr několikrát, nejlépe dvakrát až třikrát, abyste potom ve střižně nezjistili, že jediný záběr, který máte, je špatný. Proč je důležité mít i klapku? Často se může stát, že když natáčíte film, tak ho nenatáčíte čistě chronologicky a klapka vám pak ve střihu pomůže, abyste věděli, který záběr je vlastně který. Make-up. Součástí cosplaye, ať už jste muž nebo žena, je vždy make-up. Zvlášť pokud máte problematickou pleť. Pánové, trocha BB krému nikdy nikoho nezabila. Doporučujeme mít vždy při ruce pudr, abyste se při detailních záběrech neleskli. Kaskadérství. Pokud chystáte bojovou scénu, anebo jenom záběr někoho, jak klopítá a padá na zem, tak si vždy pod své herce připravte žíněnku, matraci, cokoliv, abyste stlumili jejich pán. Pokud natáčíte složitou bojovou scénu, doporučujeme ji rozkouskovat na jednotlivé pohyby, které jsou bezpečné. Pokud nejste profesionálové, neblázněte, ještě se nám zabijete. Postprodukce. Střih videa není vůbec jednoduchá záležitost. Možností, v čem stříhat, je spousta, ale na krátká videa vám vystačí jednoduché a snadno dostupné programy, jako je Movie Maker nebo Pinnacle. Než začnete stříhat, rozhodněte se, jakou hudbou bude váš film podkreslen. A rozhodněte se včas, zda budete stříhat obraz do hudby, či naopak. Předjedete tak tomu, že po mnoha hodinách práce zjistíte, že vám záběry se zvukem vůbec neladí. Dávejte si pozor také na takzvanou filmovou osu. Filmová osa je postavení kamery vůči scéně. Snažte se nedávat k sobě záběry natočené z protilehlého směru. Předejde tak tomu, že postava, která se pohybuje doprava, se bude díky opačnému postavení kamery v dalším záběru pohybovat doleva. Důležité je, aby děj vašeho videa měl spát a dynamiku. V případě statické scény, například dialogu, je optimální stříhat co nejčastěji, protože lidské oko se po 3 až 5 vteřinách nepohyblivého obrazu přestává soustředit. V případě, že vaše scéna obsahuje výrazný pohyb, ať už herců nebo kamery, můžete si dovolit použít záběry delší, třeba 10 vteřin. Během stříhání můžete zjistit, že se některé vaše scény táhnou. V tuto chvíli je na místě editace.
znovu zvažte, zda nejsou v dané scéně hluchá místa nebo zbytečně opakované informace, jejichž odstranění nenaruší. Účast v soutěži. Až budete posílat soutěžní video, zároveň musíte odeslat vyplněné interview. Jeho šablonu najdete na stránkách Animefestu. Pokud máte další otázky, na stránkách Animefestu byste pod tímto videem měli najít diskusní fórum. Zároveň tam i najdete odkazy na webové stránky, které vám můžou pomoct a poradit při tvorbě vašich filmů. Krom toho tam také najdete odkazy na autová cosplay videa, kterými se můžete nechat inspirovat. V průběhu roku také můžeme vytvořit další videa s tipy a triky, například o práci s green screenem nebo o kaskadérství. Také zrozumíme něco o filmové teorii, práci s kamerou. A nebo o praktických efektech a make-upových efektech.